Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny rybáře, rybářky, hráče a hráčky u první speciální epizody z nového rybářského simulátoru Call of the Wild do Angler neboli Rybář. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Kanál Krobot získal předběžný přístup k tomuto novému rybářskému simulátoru Call of the Wild Angler, za což děkuju vývojářům a vydavatelům z Expansive World a máme tu možnost podívat se na tuto hru o trošku dřív. Nicméně nebojte, hra už vychází za 3 dny a sice 31. srpna si budete moct tuto hru koupit na Steamu, na Epicu a na Microsoft Store. A už teďka si můžete hru dát do seznamu přání například na Steamu. Odkaz najdete v popisku pod tímto videem. No a já mám za sebou nějakých 10 hodin hraní, zhruba 70 nalovených ryb. Musím říct, že to vocejpá, je to super. Pochytil jsem nějaký ty rybářský mechanismy, co tady jsou, takže se na ně podíváme. Ukážeme si všech 12 druhů ryb, co tady je. Podíváme se na to, jaký vybavení, jak vypadá mapa. No a tak obecně, jak se rybářský simulátor Call of the Wild Angler hraje. Ještě jedna důležitá věc na začátek a sice já jsem absolutní rybář amatér, maximálně tak hráč rybář, takže neznám všechny ty správné názvy, názvosloví. Pokud bych říkal něco špatně nebo nepřesně, tak mě můžete opravit do komentářů pod tímto videem, případně mě můžete kontaktovat na našem discordovém serveru kanálu Krobot. Pozvánka na náš Discord je taky v popisku tohoto videa. Takže to na úvod, no a my pojďme rybařit. Vítejte na Golden Reach Reserve v rezervaci Zlatého hřebene. V rybářské rezervaci Severní Amerika, stát Wyoming. Je to jediná mapa, která je dostupná v rámci základní verze hry. Já myslím si, že je to momentálně dostatečný. A pojďme se hnedka pustit do nějakého lovení, ať vidíte, jak se Call of the Wild Angler hraje. Vytáhneme prut, mrkneme se na to, co si dáme za návnadu. Mohl bych tam dát tady toho červa. Hele, dáme těsto, uvidíme, jestli něco chytneme na těsto. Dáme si tady nějakých půl metru a ne, tak dobře. Nahodíme 16 metrů a budeme čekat, buď se nám tam něco chytne nebo nechytne. Základní verze hry Call of the Wild Angler obsahuje, jak jsem říkal, jednu tady tu mapu. Golden Reach Reserve, 12 druhů ryb, velké množství vybavení a tak toho rybářského, tak i vlastně oblečení, bundy, čepice, boty, rukavice a brýle pro vaši postavu. V rámci hry můžete využívat fast travel, případně můžete cestovat autem nebo lodí a pokud nejste kovaní rybáři nebo pokud jste takový začátečníci nebo jako já, tak hra vás na úvod provede takovým 20-30 minutovým tutoriálem, kdy vám vysvětlí opravdu všechny základní principy hry, jak lovit, jak si správně vybrat vybavení, případně kde lovit. Takže pokud jste se toho nějakým způsobem báli nebo se bojíte, že nejste rybáři, tak je to spíš taková arkádová záležitost, než že by to byl nějaký simulátor, což teda mě určitě vyhovuje. Hra neobsahuje češtinu, a musím říct, že já jsem se toho bál, že to nemá tu češtinu, ale už teďka můžu říct, že to vůbec ničemu nevadí a pokud jste se toho báli tak jako já, že to nemá tu češtinu, tak to opravdu to není problém. Jednak hra nemá žádnou příběhovou misi nebo žádný příběh, takže není potřeba tady v rámci toho příběhu ničemu rozumět a ty ostatní věci se stále opakujou. Je to pár druhů vybavení, 12 druhů ryb. Opravdu tady jako není asi čemu nerozumět. Takže pokud vás odrazovala ta čeština, tak už teďka vám můžu říct, že to určitě není žádný problém. Pokud bych měl říct ještě, co hra nemá, tak je to určitě, nejsou to trofejní budovy, což musím říct, že je docela na škodu a zatím, nebo momentálně není se kde, nebo není se kde, takhle, není se kde těma svýma úlovkama chlubit. Tak pojďme to zkusit ještě jednou nahodit. Tak, hele, mapa je veliká, je tady plno velikých jezer, malých jezírek, rybníků, tady toto už bych řekl, že budou dokonce plesa a samozřejmě řeky.
Můžete po té mapě, jak jsem říkal, můžete využívat fast travel a je tady plno zajímavých lokalit, jako tady například je to přehrada, přehradní hráz, tady v této části by to měl být někde nějaký starý důl a tak dál a tak dál, takže plno zajímavých lokací, které tady můžete využívat. U sebe můžete mít až 5 druhů prutu, který si můžete podle sebe navolit, prut, navíjak, vlasec, plovák, háček a návnada. Je tady nějaký přehled misí, který plníte, ale to jsou fakt jenom základní záležitosti, nic, čemu by bylo potřeba nějak jako světoborně rozumět. No a samozřejmě těch 12 druhů ryb, jak jsme se o nich bavili. Super je, že jednak je tady vidět ryby, které jsem ještě neulovil, takže například tady tu štiku obecnou, tu jsem ještě nepotkal. A pokud je tam ryba, kterou už jsem ulovil, tak je tady vždycky ten nejlepší druh, který jsem v rámci toho, nebo ten nejlepší kus, který jsem v rámci toho daného druhu ulovil. Tak pojďme se na to podívat. Largemouth bass a small bass, což by vlastně měly být okoun velkoústý a okounek černý, což jsou ti to dva. Bluegill, Channel Catfish, Yellow Perch, Northern Pike, to jsem říkal, to je ta štika, je tady losos, na toho jsem teda ještě vůbec nenarazil, Sauger, Golden Trout, Lake Trout, Raybone Trout a Mountain Whitefish. Jak jsem říkal, u každé té ryby je potom ten kus, nejlepší kus, tady u Mountain Whitefish, kilo 40, délka 43 cm, skóre ryby 1600. Tady je jejich životní prostor, takže břehy nebo mělký jezera, hluboký rybníky a břehy jezer. Na co se dá chytat? Takže chleba, kroupa, vajíčka, nebo to budou asi nějaký ikry a každá ta ryba má potom nějaký svoje, řekl bych, perky, který je dobrý vlastně znát a podle toho se loví. Takže tady vidíte, že tato Golden Mountain Whitefish je dobrý lovit v noci, celkem dobře se brání a hodně, hodně plave u břehu. No a potom už je tady nějaký profil v rámci té hry, ale to už si myslím, že není až tak zajímavý. Co si tam vyberu? Vyberu si tu jikru, to vajíčko, nastavím. Hele, já se musím podívat, jestli ona se pohybuje u dna. Ne. Golden Trout, já chci ulovit tady toho Golden Trouta a neplave u dna, takže dáme těch 70 cm, to by mohlo stačit, nahodíme a čekáme. Hele, úplně jednoduchý to lovení, pomocí levýho tlačítka nahodím a čekám. Pak tady mám dva ukazatele, vpravo je to vzdálenost, na jakou jsem momentálně nahodil, takže 10,5 metru. Ono to takhle dvakrát cinkne, jak jsem říkal, ono je to spíš arkáda než simulace, takže je docela jednoduchý a pak už jenom zatáhnu a tahám. Vpravo vidím, že ho mám na nějakých 8,3 metru, v hloubce 1,5, celková hloubka je 3,5 metru, no a vlevo mám potom brzdu na tom vlasti, kterou můžu pomocí Y a X nastavovat tak, jak potřebuju. To je celý ovládání v rámci toho lovu, toho rybaření, což je super. A máme tady Golden Trouta, zlatej, 2,75 kg a 44 cm, a jak jsem říkal, chytli jsme ho teda na ty vajíčka. Tady asi taky něco bude, pojďme se tady vypravit nahoru. Pěkný jezero, ty bláho, některé ty lokace fakt jako vypadají nádherně. Fakt jako vypadají nádherně. Takový, řekl bych, střední jezírko, možná pleso. Ta voda, jsem si myslel, že bude čistší, ale to nevadí, to mě nevadí. Tak, kam se postavíme? Vytáhneme prut, na co budeme chytat? Dáme to na to těsto. Nastavíme nějakých 70-90 cm, nahodíme, no a čekáme. A jinak, jak jsem říkal, to chytání je docela jednoduchý, teďka vidíme, že máme na 10,8 metrů nahozený a 30% máme na brzdě. No a budeme čekat, jestli nám sem něco vplave, nebo jestli se nám něco chytne nebo nechytne. Já jsem chtěl mluvit ještě o té grafice, tak kdybych měl říct něco k té grafice, tak hele, nevypadá to špatně, ale není to ani nic, čeho by teda člověk měl padnout na zadek.
Přiznám se, že jsem možná čekal něco víc a kdybych to měl porovnat s Call of the Wild, s Hunter Call of the Wild, tak Hunter je po grafické stránce rozhodně lepší, než je Call of the Wild The Angler. Musím říct, že to mě na hře malinko zklamalo, ta grafika. Jako tam jsem opravdu čekal trošku víc. Takže to bude asi takový malý mínus, až to budu jednou hodnotit, tak v rámci té grafiky tam bych teda nemohl říct, že se úplně vývojáři teda odvázali a pustili se do něco světoborného. Sakra práce. Teď jsem to vytáhl moc brzo, jak jsem říkal, ono to dvakrát takhle cinkne a až potom druhým se to má jakoby zaseknout. Takže tady mě to nevyšlo, ale to nevadí, to nevadí. Je to o té trpělivosti, takže si počkáme, mám to nahozený na 15,1 metru. 30% vlevo na brzdě a budeme čekat. A ona se tam něco chytne, ono se tam něco chytne. A už je to tam a jedem. Zasekl jsem a taháme. A to nebude nic těžkého, to bude nějaká čudla, ty bláho. Nic velkého, to tady vidím, to už poznám. Přece jenom už to poznám, tak pojď kamaráde, co to bude? No a je to Rainbow Trout, bronzovej. 78, žádná celá 78 kilo. Ve hře můžete potkávat dvě postavy, je to tady ten správce, jak ty se jmenuješ, kamaráde? Clayton Johnson, OK. A pak je tady ten stáneček Sophia Taylor, což je stáneček tady s tím vybavení. Ona je docela ukecená, takže nám do toho bude kecat. Tak, co si tady můžeme koupit? Tak to je to vybavení, spinningový pruty, bytecasting pruty. Hele, toto ještě jsem do tohoto moc nepronikl, bytecasting jsem zkoušel, meč nevím vůbec, co je. Typy navijáků podle síly, vlasce od půl kila, kilo 50, 2 kila, 2,5 až 8, 9, 10, 15 a 20 kilo. Pak jsou tady nějaký vábničky, teď nevím přesně, jak toto nazvat, ale vlastně mě to pro tu hru jako vůbec ničem nevadí, jo. Háčky, tady jsou návnady, takže kroupa, chleba, těsto, hot dog, maso, marshmallow, tady toto budou ty vajíčka, nebo za mě teda asi jikry a sejra, ten je teda hodně jako jetej, ten sejra. Flows, další vybavení, nevím přesně jak, protože jsou amatér rybář, takže to přesně nevím, jak to pojmenovat, ale toto všecko je momentálně k dostavení, k vybavení, k možnosti koupit v rámci toho vybavení. Můžete si, jak jsem říkal, kupovat věci i na sebe, takže boty, tyjo, takový holinky, toho jsem si ani nevšiml, případně nějaký pohorky, no tak toto je ale pěkný, člověče, tak to si ještě koupím, tady toto, jednoznačně toto, jedny mě budou stačit, rukavice, potom jsou to trička, dlouhý trička, nějaký bundy a termooblečení, kalhoty, dlouhý, krátký, klobouky, šiltovky, klobouky a další vybavení. Momentálně jsou tady jenom ty brejliska a potom můžete kupovat ty dopravní prostředky, lodě nebo auta. Ale myslím si, že se bavíme opravdu jenom o vzoru, nemá to žádný vliv na výkon těch záležitostí. Můžete si samozřejmě přizpůsobit svoji postavu. Tak, pojďme se na to podívat. Já si změním ty boty. Kde to je? Je to tady toto? Ne, to jsou kalhoty. Boot tady. Jo, takže ty modrý. A toto, jo, tak si nechám tady toto, to vypadá dobře. Takže takhle si můžete potom samozřejmě upravovat svoji postavu. A hle, jako asi je to dostatečný. Ona ta hra docela ocejpá. A za těch 10 hodin, co já jsem nahrál, tak jsem se dostal na nějakou 28. úroveň. A nachytal jsem 80 ryb, což je fakt jako hodně za mě, což ale je samozřejmě to super, protože to pak člověka baví. A jak jsem říkal, dáme si dneska i jednoho diamanta, během nočního lovu se mně podařil opravdu super úlovek, takže máme noční lov, věděl jsem, že ty golden trouty se mají lovit v noci, proto jsem si na ně takhle vyšel k jezírku, pěkně dohor a už nám to tam cinká jednou, druhou, čekáme, počkej. A ber ho teďka, tak a jedem, tahám,
No a dívej se, brání se pěkně, takže musím pracovat s tou brzdou 30%, 8,5 metru, no tak to už by mohl být pěkný kousek, člověče, to by mohl být pěkný kousek, pojď kamar. Ty blaho, ten mě teda vyskakuje, nekecej. Tak pojď, a co to bude? Golden Trout, ale zlatý, 2,91 kg, 45 cm. Chytám to tady na toho speciálního červa, líčís. 39,34, no dobrý. Zlaťák to není. Uděláme takovou pěknou fotečku s novýma brejlama, šiltovkou a bundou. No a pojďme teda lovit dál, protože... Pojď, šup, hoď ho tam a čekáme 10 metrů. Pojď, co z toho bude nebo nebude. No zatím se jim nechce teda. Počkej, už tam něco plave, vidím to. Cinkni. Jedna. A je to, ber ho. Ty blaho, tak povolíme brzdu, 25. 20 na brzdě, to už jde, to už je lepší. Ajajaj. No hele, pěkně se vsteká. Pojď. To půjde, kamaráde, to půjde. A je to, tak, a co tam máme? Tyjo, tak to je pěkný kusanec a je to diamond. Golden Trout Diamond, 4,12 kg, 60 cm. Chytl jsem ho tady na toho, líčí se, 5770 je skóre. No a to je nádherný kus, to je opravdu. A je to hlavně můj první diamant v rámci Call of the Wild Angler Golden Trout. Hele, super. Pojďme se podívat na jednu ze zajímavých lokací v rámci mapy Call of the Wild Angler. Je jich tady plno, fakt jako plno zajímavých lokací exteriér, které můžete navštěvovat, takže myslím si, že prozkoumávání mapy určitě baví, to musím říct, že baví. Jsou tady ty sběratelské záležitosti, jsou tady věci, které můžete sbírat, což děláte právě během toho prozkoumávání té mapy. Musím říct, že mě to bavilo, a kdybych měl tak obecně nějak jenom to zhrnout, a to ne to, jaká ta hra je, ale jak se to hraje a jak mě to bavilo, hele, hra je dobrá. Jak jsem říkal, není to úplně nic graficky, že bychom z toho padli na zadek, ale stačí to. Lov je za mě docela jednoduchý, takže mě taky bavil, dařilo se mě lovit dobrý kousky a asi když se do toho člověk víc zabere a věnuje tomu nějaký čas, protože zase je to hra o trpělivosti, není to jakože hop na krávu a jet, ale člověk tomu musí nějakou dobu věnovat, musí si najít ty správné místa, kde bude lovit, ty správné časy, musí mít to správné vybavení, tak potom to asi baví a vlastně ulovení té dané trofeje je potom zadosti učiněním tomu času, který tomu člověk musí věnovat. Hele, parádička. Moc pěkný. Takže to tady máme nějaký vodopády. Tam asi předpokládám budou ti lososi. To zatím nevím, jako jak je budu lovit, takže to musím naštudovat. Je tady samozřejmě několik druhů toho lovení. Je to jednak na ten plovák, pak je to na to potahování, já nevím přesně, jak se to jmenuje. To budu muset ještě naštudovat. Takže tam ještě mě toho plno čeká a toto je teda jako moc pěkná záležitost, ty brďo. Ukáž, kam až to vede nahoru. Tady je to celý mokrý. No, jako být to reálu, tak mě sem nikdo nedostane, jo. To ani náhodou, ty bláho, to ani náhodou. Jasně, já mám teda objevenou třetí lokaci z 10. OK, takže to byl takový první pohled na novou rybářskou záležitost, nový rybářský simulátor od vývojářů z Expansive World, Call of the Wild Angler. Napište, co vy na co vy říkáte, pokud máte nějaké dotazy nebo chcete něco vědět, tak napište do komentářů pod videem, případně mě můžete kontaktovat na našem discordovém serveru kanálu Krobot, odkaz pozvánka je v popisku tohoto videa. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.